Ahoj, já jsem Maki a vítám zase u dalšího videa. Dneska tady mám takový menší ask vánoční. A vlastně já jsem vám psala do komunity na YouTube ohledně jako mě a Vendy otázky. Původně jsem to chtěla točit i s Vendou, ale většina otázek tam byly směřovaný hlavně na mě a ne na Vendu, takže když jsme to začali s Vendou jednou už točit teďka, vlastně před tím letím, tak jsme si říkali, ne Maki, natoč si to sama, takže já to jdu točit sama. Jsem na to trošku nervózní, že nejsem v tomhle tom zrovna nějak extra dobrá a je to taky jako, že nedělám to tak často, znáte mě. Tohle video jsme už točili vlastně už 2 roky, ale už máme 3. rok, takže tohle je 3. ask v podstatě na ty Vánoce. Co jsem se tak koukala na ty otázky, tak jako fajn, ale mám tam 500 komentářů, přes 500, skoro 600. Takže budu se snažit, co mi padne do oka, tak to řeknu. A kdybyste uslyšeli nějaký kousání něčeho, tak jsou to morčata. Křečci spějí. První otázku, co tady asi mám, tak je ohledně vánočního stromku. Kdy ho stavíme a jaký barvy máme? My vlastně s Vendou teďka budeme slavit první Vánoce spolu, společně. Takový jako nezvyk. Včera jsme dělali zrovna jako bramborový salát. Bylo to celkem vtipný, ale musím říct, povedlo se. A co se týče toho stromku, tak oba dva nějak jako u rodičů jsme stavěli 24-23, většinou toho 24. To jsme původně chtěli s Vendou taky, ale vánoční stromek nám přišel nějak na začátku prosince a pak jsme šli vlastně nakupovat ty ozdoby na to a den to vydrželo a pak už jsem to musela postavit, protože jsem se už na to nechtěla koukat. Jak je takové hole a pod tím stromečkem byly ty koule a řetězy a tak. A co se týče toho, jakou barvu máme, tak máme takový barevnější. Já třeba s Vendou moc nemusíme takový ty jednobarevný, dvoubarevný a tak. Chtěla jsem to jako vícebarevný, takže spodek máme červený, pak máme zlatou a pak máme jako stříbrnou bílou. A musím říct, že se mi to líbí. Možná to vidíte na Instagramu, takže uvidíme. Další otázka, která mě tam zaujala, co jsem tak projížděla, tak bylo, jestli bych Vendu někdy za něco jako vyměnila nebo prodala nebo tak. Zatím mě tak nenaštval nikdy nebo tak, takže asi zatím za nic, mě ani nic jako nenapadá, co bych za něj chtěla. Spíš bych ho dala, když už tak zadarmo, ale zatím mě nikdy tolik nenaštval. To tam pak taky bylo pár dotazů, jestli jsme se hodně někdy naštvali, nebavili a tak. Tak třeba to vydrželo den, většinou z mý strany. Jsem taková holka, takže to takové asi očividné bych řekla. Ale nikdy to nebylo jakože fakt hádka úplně na rozchod, to ne. Hodně se ptáte tady vlastně na naše zvěřinstvo, když to tak řeknu, naše křečíky a morčata. Tak musím říct, že Pucek, náš první vlastně křeček, tak už oslavil u nás už rok, takže už typujem, že mu je přes rok a půl, nebo možná už víc, takže uvidíme, jak dlouho ještě vydrží. Myslím si, že asi jako do konce příští roku asi jako nedožije, takže uvidíme. Co se týče opět k Vánocům a novýho roku, tak jestli máme předsevzetí, já bych řekla, že asi ne. Doufám, že příští rok samozřejmě bude lepší, ale nevím, nikdy jsem si ho asi nikdy nedala. Možná, myslím si, že nikdy. Já nevím, já nejsem zrovna ten člověk, který by to jako cíleně šel za tím cílem, nebo co si prostě řekl, že jo, tohle to nebudu dělat, nebo tohle to splním. Ne, mě to spíše jako přestane, jako za chvíli mě to přestane bavit, takže to nikdy nedodržím. Opět tady mám jako vždy většinu na streamech, jestli budu ještě točit simíky, nebo jestli mi budou vycházet lidi. Já se furt tomu fakt odhodlávám, že to chci jednou jako znova natočit, ale vždycky většinou, když zapnu ty simíky, tak začnu hrát a pak já. A mně se to nechce točit, já nechci mluvit, já chci prostě hrát a dělat kariéru a tak a rodinu a prostě se mi nechce mluvit. Což kdybych natočila video, kde bych nemluvila, tak to je video úplně o ničem a je to strašně nudný a prostě asi byste se ani na to nekoukali. Mě samotnou by to asi nebavilo, takže kvůli tomu, že mě se u toho nechce mluvit, tak kvůli tomu nevycházejí videa ze simíků. Já vím, je to sovětský, ale fakt se mi nechce mluvit. Jestli děláme o Vánocích nějaké zvyky. U mě dřív, nebo jako u mý rodiny, tak většinou zvyky byly jenom třeba s mamkou, že jsme rozkrájeli jabka, co se týče, jestli tam máme hvězdičku nebo křížek. To bylo párkrát, ale jiné klasika, takový to kapra se nespí, řízek a bramborový salát. Ale jako, nevím, jako spíš jako nedržíme tradice. Nebo nevím, nikdy jsem jako nepřišla na to, proč bych je měla dělat. Asi jako většina z vás to asi bude dělat, ale nevím, mě to samotnou jako nějak nebere.
Nevím, jak u Wendy, ale myslím si, že tam to bude jako na stejný vlně, takže tak. Co děláme doma, když je jenom jeden z nás jakoby doma, jestli jsem jenom já, Wenda, ne, já doma nebo Wenda? Já většinou snad sama doma nejsem, možná tak jenom ráno, občas jsem tam, když Wenda jede na poštu, ale většinou je Wenda doma sám, já moc doma netrávím čas a ten většinou točí. A nebo když už má dotočeno, tak hraje, ale to je asi jako většinou asi všechno bych řekla. Možná jsem tam něco uklidí, nebo spíš umyje nádobí. Je u vás sníh? No, jak bych ti to řekla, poslední dva dny tady furt jenom prší, takže sníh tady není, furt je mokro. Výjimečně dneska to uschlo, ale jinak furt prší. Doufám, snad, že třeba ještě ten rok tady napadne. Kolik jste měli každý zvířátek? Hele, Wenda ten měl doma snad jenom dva pejsky. Já jsem toho měla hodně, že bych to asi jako nespočítala na 10, no možná jo, na těch 10 prstů bych to asi spočítala. Ale nechce se mi nad tím přemýšlet. Jak jsem vlastně poznala Savitara? Savitara jsem poznala, když jsem asi někdy hrála nějaký Roblox a on furt za mnou chodil, tak jsem ho poznala. Asi po další době jsme spolu třeba někdy zavolali a teďka spolu voláme 24/7, že skoro každý den, když teda mám čas a doufám, že to tak i bude nadále. Jaké je tvoje nejoblíbenější cukroví? U Wendy to je, jo, taková jako směs sněhová s ořechy, to je jeho asi oblíbený cukroví, je to fakt dobrý, musím říct. Vlastně tenhle ten rok to dělal i sám a musím říct, že se mu to povedlo, sice s mojí pomocí, ale povedlo. A moje, nevím, asi taková ta klasika vanilkový rohlíčky, ale ne od každého. Třeba nejvíc mi chutnají fakt jako od babičky, ale jako sem tam si dám i něco jiného samozřejmě, ale není to něco, že to cukroví bych musela jíst furt, že taky to dobnu si a stačí mi to. Jestli natočíme rozbalování dárků, to asi točit nebudeme, určitě na Instagram dáme, kolik těch dárků máme, když teďka na to koukám, tak sakra, máme toho fakt hodně, čekala bych, že toho bude mít tak o 3/4 míň. Přijde mi to, že na nás dva je to fakt hodně, no. Ale to nevadí, ale rozbalování určitě točit nebudem, protože bych to asi spíš si chci užít takovou tu atmosféru, že s Wendou je to poprvé to jakoby rozbalování dárků, tak a ne jako, že bych to chtěla točit. Byla jsi někdy tak naštvaná na tvoji ségru, že jsi ji chtěla reklamovat? Jak bych to řekla, se ségrou, když jsme byli mladší, taková ta základní střední škola první u mě, tak jsme se fakt neměli rádi. Asi to bylo jako, že sice my nejsme daleko od sebe, jakoby, jako že ségra jenom o necelých 3 roky starší, ale fakt jsme se neměli rádi. Nevím, jako, že asi to bylo, že ségra už byla starší, chodila s klukama, já jsem byla takový ten prcek, spíš, ne jakože prcek, ale chodila jsem spíš jakoby s kamarádama ven a tak, tak tam jsme si fakt nerozuměli. Ale musím říct, že asi tak poslední ty 4 roky, tak musím říct, že je to fakt skvělá ségra, že si strašně rozumíme, pomáháme si, hodně často si celkem i voláme, navštěvujeme se a musím říct, že je to snad teďka nejlepší vztah, co jsem kdy mohla mít. A že jsem chtěla reklamovat, to asi určitě, to asi většinou každý sourozenec, myslím si, že i u vás teďka vám řeknu takovou menší historku, ne že historku, ale vždycky se kdo říkala, že moje rodiče mě našli u popelnice a myslím si, že hodně z vás to slyšelo i od svého sourozence. Jaký máte nejradši vánoční film? Na to se fakt těším, tak dneska tak dávaj Sám doma, na to se 100% koukám, to úplně zbožňuju. A samozřejmě zbožňuji ještě Grinche, ale toho mi dávali na začátku prosince, takže si ho buď musím někde pustit, anebo ho třeba ještě budou dávat. Ale nějak jsem se ještě na to nekoukal, jinak Sám doma, to je topovka. Jestli máme umělý nebo živý stromeček, my ho máme teda umělej, ale co si tak jako matně vzpomínám, když jsme dávali na Instagram fotku, kde vlastně se fotíme jako selfie s Wendou se stromečkem, tak, myslím, že jeden chlapec nám tam napsal, že jako fuj, umělej stromek. Já si myslím třeba, že je to mnohem, jako jo, je to hezký, když máte živý stromek, ale zase si vemte, že když to vyhazujete, tak kolik těch stromků je vyházených. Teďka mám ani koukám na ty otázky a mega hodně otázek se tam hodně, fakt hodně opakuje, který jsme už vlastně, vlastně říkali v minulých dílech, co jsme měli na Vánoce. Takže kdo to neviděl, tak se určitě koukněte, že tam odpovídám spíš jako ohledně mě a Wendy, jakože jak dlouho jsme spolu, jak jsme se poznali a blablabla, nebo kolik nám je. To určitě teďka už jakoby opakovat nebudu.
jaký mám vysněný dárek, to já vůbec nevím. Jakoby mám radši spíš takový ty maličkosti, než nějaký drahý dárky nebo tak, na tom vůbec nejsem. Jsem spíš jako na ty maličkosti, na takový ty, co jakoby potěšej a je to takový roztomilý, než takový to, že já nevím, koupím ti tamhle, já nevím, samý jako drahý dárek, jakože nějaký řetízky a takhle, jo, to je to hezký, ale zrovna na Vánoce bych si třeba tohleto nedávala, spíš třeba u nás jako jsme jdou na výročí, ale jsem na ty jakoby malý dárky. Jestli jsem si ustříhla někdy ofinu, když jsem byla malá. Já jsem, když jsem byla na základce, tak jsem vlastně ne, ve školce jsem nosila ofinu. Musím říct, dlouhý vlasy, ofinka, slušelo mi to, nosila jsem vždycky dlouhý culíky. Na Instagramu někde najdete nějakou fotku, co tak vím. A pak na základce mi možná mohlo být 15, 14, 15. Mi bylo 15, tak tam jsem si taky šmykla ofinu. Bylo to, nevím, takový, jako měla jsem to vždycky tady takový jako sesekaný, dlouhý vlasy, ale sesekaný. Musím říct, to se mi líbilo, ale to dorůstání té ofiny byl horor. To je asi nejhorší, co může být, protože najednou už je to delší, už za ucho to nemůžete dát, do culíku to nemůžete dát, maximálně sponky na to můžete hodit, protože vás to štve. Takže ofinu už si v životě nedám. Takže já už jakoby, vždycky jsem nosila spíš takhle ty patky na dvě strany. A nějak jakoby, velikostně jakoby k nosu, k puse, něco takového. Nikdy jsem ani neměla jakoby, vlasy, že bych měla jako stejně dlouhý, to jsem taky nikdy neměla, to se mi nelíbí. Pardon, kdo to nosí, ale zrovna u mě by se to jako, by mi to asi neslušelo. Je nějaká pravidelnost v tom, kdy točíte, nebo to je random? Většinou vždycky točíme, když jsem doma, když nejsem v práci, takže to je svým způsobem pravidelný. Ale někdy to je i že takový to, jo, jdem točit, třeba večer, když jakoby přijdu z práce a mám ještě čas a nejsem tolik unavená tak, a už nemám nějaký třeba video, že mi je Venda tak trochu už vyplácal, tak musím jít a točit. Někdy se přemáhám, ale většinou to je jakože ok, natočím jedno video a pak si jdu lehnout Vendou, už ne jako. Jíte s Vendou na Vánoce kapra? Venda ryby nejí, jí snad jenom lososa. Ale jinak jako český ryby vůbec není. Já je mám třeba ráda, ale na Vánoce teda dělám jenom jakoby řízky, protože s tím kaprem se nechci srát, budu upřímná, a že bych to jedla jenom já, to se mi zase nechce a věřím tomu, že jak bych to snědla, tak Venda fuj, že mu to nevoní a tak, takže radši jenom řízky. Ale na ty se velice těším. Co budeš dělat na nový rok? Na nový rok buď. To chceme udělat, teda pokud bych byla doma, tak jak u mě, tak i u Vendy bude silvestrovský stream, ale pokud doma nebude, tak nebudu, tak ho bude mít jenom Venda a já budu asi v práci. Ale to ještě nevím, to je ještě jako dlouhá doba, ještě sice jo, je to jenom týden, ale je to dlouhá doba. Kdy bude další video s Juráškem? Tyjo, musím mu někdy zase napsat, takže jako neříkám, že už je nikdy nebude, ale musím mu napsat. Bude nové triko do Robloxu? Ty jo, teďka mi připomínáš, chtěla jsem si udělat nový zase outfit, jako každý rok většinou, na ten, že ten rok nosím stejný a pak si ho vyměním, tak jsem chtěla, nebo chci stále a chtěla bych udělat i zase něco jako nějaký jako merch v Robloxu, tak určitě bych chtěla něco udělat, ale nějak na to nemám zatím čas, takže třeba se do toho jako fakt jako dokupu, ale nemám moc času na to. Kdy si chcete koupit toho Corgio? Corgiho je to vlastně pejsek, kdybyste nevěděli někteří, tak chceme si ho pořídit, až s Vendou budeme bydlet vlastně v baráčku, takže tak. Takže si ho chceme pořídit, takže to bude řekněme do pár let snad. Takže teďka určitě žádného pejska či kočku nechceme pořizovat, začínajím tyhle těch pět hlodavců, to, co mám tamhle před sebou. Takže víc to zatím nechceme. Co se týče streamu, co tak tady koukám, pár dotazů tady přišlo. Já jsem chtěla dělat v prosinci streamy, protože jsem si myslela, že bude takový volnější, ale nějak se rozjelo to cukroví, takže jsem byla pomalu skoro každý den v práci a dělala cukroví. Mám toho až takhle po krk a je to hrozný. Ale chtěla jsem dělat streamy, bohužel mi to nevyšlo, takže třeba do budoucna uvidíme. Neříkám, že to bude stoprocentně, ale jsem tam bych ho zase chtěla někdy udělat. Musím říct, že mi to chybí, ale není na to čas, bych řekla. No, já si myslím, že tady bych to mohla krásně ukončit. Řekla bych, že bych sem projela už úplně jakoby komentáře úplně až nakonec. Divím se, že jsem to projela.
Pak jsem vybrala ty, co jakože jsem na ně nikdy nějak jako extra neodpovídala, nebo který se nejednali ohledně svatby, dětí, jestli spolu chodíme, kolik nám je let a blablabla, na to jsem fakt opravdu neodpovídala. Doufám, že jste si to užili. Já jo, teda musím říct, že jsem teda hodně vymluvená a pro dnešní vánoční den bych řekla, že to asi je všechno, co se týče tohohle toho vánočního asku zase po roce. Doufám a přeju vám krásný Vánoce, šťastný nový rok samozřejmě a snad dostanete všechno pod stromečkem, co jste si přáli, nebo aspoň aby vám to udělalo malou radost. Asi tak, já si myslím, že tohle je teda konec. Užijte si Vánoce, lidi, a když tak mi pak napište do komentářů, co jste dostali. Určitě si to přečtu a užijte si krásný večer s rodinou, takže se mějte krásně a čus.